Vážení cestující, na koleji číslo 2 vpravo nastupujte do spěšného vlaku číslo 1958 společnosti České dráhy ve směru Hradec Králové hlavní nádraží, pravidelný odjezd 17 hodin 33 minuty. Na koleji číslo 2 vpravo ukončete nástup do spěšného vlaku číslo 1958 společnosti České dráhy ve směru Hradec Králové hlavní nádraží, pravidelný odjezd 17 hodin 33 minuty. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, nevstupujte do kolejiště, dokud vlak nezastaví. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti. Osobní vlak číslo 7182 společnosti České dráhy ze směru Mlínický dvůr, pravidelný příjezd 17 hodin 58 minut přijede na kolej číslo 4 vlevo. Vlak zde jízdu končí. Vážení cestující, nevstupujte do kolejiště, dokud vlak nezastaví. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti. Osobní vlak číslo 7173 společnosti České dráhy ze směru Ústí nad Orlicí, pravidelný příjezd 18 hodin 0 minut přijede na kolej číslo 3 vpravo. Vlak dále pokračuje ve směru Jablonné nad Orlicí, pravidelný odjezd 18 hodin 2 minuty. Vážení cestující, nevstupujte do kolejiště, dokud vlak nezastaví. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti. Rychlík číslo 935 Hradečan, linky R10, společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží, pravidelný příjezd 18 hodin 30 minut, přijede na kolej číslo 3 vpravo. Vlak zde jízdu končí. Cestující, nevstupujte do kolejiště, dokud vlak nezastaví. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti. Rychlík číslo 935 Hradečan, linky R10, společnosti České dráhy, ze směru Praha hlavní nádraží, pravidelný příjezd 18 hodin 30 minut, na koleji číslo 3 vpravo. Vlak zde jízdu končí. Stanice Letohrad. Rychlík číslo 935 Hradečan, linky R10, společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží, pravidelný příjezd 18 hodin 30 minut, přijele na kolej číslo 3 vpravo. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Osobní vlak číslo 7184 společnosti České dráhy ze směru Jablonné nad Orlicí, pravidelný příjezd 19 hodin 1 minuta přijede na kolej číslo 4 vlevo. Vlak dále pokračuje ve směru Ústí nad Orlicí, pravidelný odjezd 19 hodin 2 minuty. Vážení cestující, nevstupujte do kolejiště, dokud vlak nezastaví. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti.
Osobní vlak číslo 7175 společnosti České dráhy ze směru Ústí nad Orlicí, pravidelný příjezd 19 hodin 0 minut, přijede na kolej číslo 3 vpravo. Vlak dále pokračuje ve směru Moravský Karlov, pravidelný odjezd 19 hodin 3 minuty.